média pod značkou Audiotéka uvádí audioknihu Roberta Lejsiho The Crown. Podrobná historie. Přeložila Dagmar Stárková. Čte Marek Holý. Předmluva Petra Morgana. Co je skutečné? Co je představa? Co je pravda a co je fikce? Co se skutečně přihodilo? Co nikoliv? Dozvěděli jsme se, že mnoho diváků během sledování seriálu The Crown vyhledávalo na stránkách Wikipedie odpovědi na výše uvedené otázky. Bylo mi mimořádným potěšením napsat The Crown a podrobně rozebrat tu spoustu barvitých postav a událostí, které se podílely na jejím příběhu během let 1947 až 1955. Bylo však naprostým utrpením zestručnit deset dramatických událostmi nabitých let historie do pouhých deseti hodin televizního zpracování. Proto mne příjemně potěšilo, že historik královské rodiny Robert Lesy přijal výzvu uvést věci na pravou míru, oddělit fakta od fikce a současně nám sdělit mnohem více. Dovolte mi tedy, abych vás předal Robertovi, který vás vrátí do roku 1947, kdy král zjišťuje, že je vážně nemocen a jeho starší dcera, stydlivá 21-letá princezna Alžběta, se chystá provdat za pohledného, ale popudlivého mladého cizince, kterým si nikdo nezdá být zcela jistý. Kapitola první Wolferton Splash Buckinghamský palác 1947 říká titulek a první epizoda The Crown nás vtahuje přímo do děje. Vidíme krále Jiřího VI. trpícího rakovinou, jak se naklání nad záchodovou mísou a z bolestí vykašlává krev. Král umírá, připravte se na královnu. V zápětí sledujeme poručíka Filipa Moutbetna Aren, jak klečí v trůním sále. Ve své válečné uniformě působí zhrbeným a omšelým dojmem. Dnes, v předvečer snědku s princeznou Alžbitou, má být povýšen do šlechtického stavu. Lord kancléř hrabě maršal a řada přísných tváří establishmentu přihlíží, jak chudavý panovník uchopí meč, který jeho budoucího zetě změní z běžného občana na člena královské rodiny. Jejich oči se znepokojeně odvrací, protože král začíná koktat. Potom Jiří VI. rozhodně stiskne čelist, zláme si jazyk na trojici Filipových titulů a uzavře tento seznam oceněním nejvyšším, svým darem, podvazkovým řádem. Tímto řádem Edward III. poprvé pasoval své spolubojovníky v roce 1348. Jeho královské veličenstvo s potěšením povoluje poručíkovi Filipovi Mautbetnovi používat titul Jeho výsost informovali The Times následující den 20. listopadu 1947 a schvaluje, aby mu byl udělen titul vévody spojeného království jménem, stylem a tituly baron Greenwich z Greenwich, podsta námořnickému původu Filipa, vévoda z Marionetu, poklona Velsu, a vévoda z Edinburgu, tradiční královské vévodství a podsta Skotsku. Král se dotkl obou ramen poručíka Mautbetna, který před ním v rámci ceremoniálu pasování na rytíře poklekl a propůjčil mu insignie podvaskového řádu. Na obrazovce to vypadá jednoduše a líbivě. Cizinec se stal jedním z nás. Bylo to však trochu jinak. Jako předehru scény pasování investitury sledujeme, jak se jeho veličenstvo princ Filip, řecký a dánský, zříká své řecké národnosti a všech zahraničních titulů, aby se mohl stát občanem Británie. Téměř neznámý a pochybný princ z ciziny se tak v přímém přenosu stává statečným britským válečným hrdinou. Ve skutečnosti však Filip získal britské občanství dříve toho roku, a to prostřednictvím rutinního právního úkonu, tedy vyplněním formuláře. Tak důležitý úkon zajisté nemohl proběhnout uvnitř Buckinghamského paláce. Podle záznamů se tak stalo 18. března 1947 v souladu s britským zákonem o získání občanství a statutu přistěhovalce. Princ Filip Řecký se zřekl svých královských titulů, aby získal britské občanství. Filip Mountbatten byl tedy britským občanem a obyčejným poručíkem královského námořnictva asi osm měsíců předtím, než ho jeho tchán v listopadu povýšil do šlechtického stavu. Milí čtenáři, sledujete historické drama, nikoliv historický dokumentární film. The Crown je dílem tvůrčí fikce, která byla inspirována moudrostí a duchem skutečných událostí. Abychom Filipovi porozuměli, je třeba být svědky toho, jak se zříká svého zahraničního královského postavení v okamžiku, kdy se s ním poprvé potkáváme. Tím lépe si vychutnáme jeho následný vstup do dynastie Vinzorů. To, co sledujete na obrazovce, je současně pravdivé i smyšlené v letité tradici historického dramatu uctívaná a hojně překládaná hra Marie Stuartovna od Friedricha Schillera, poprvé představená v roce 1800, je často citována jako klasický příklad historické hry, která zobrazuje trpký střed osobností. Marie, královna skotská, se zde tváří v tvář setkává s královnou Alžbitou I. Ve skutečnosti se však tyto dvě ženy nikdy nesetkaly. Jak tato kniha ukáže, Seriál The Crown je založen na pečlivém sběru dat. Současně jde však o televizní program, tedy umělecky uspořádanou sestavu pixelů. Jeho účelem je pobavit, proskoumat velké osobnosti a témata v životě národa a zdůraznit význam mimořádných událostí. Hlavní síla starodávné i moderní britské monarchie spočívá v její schopnosti vyvolávat upřímné emoce. Občas zlost? Indy nepřátelství, ale mnohem častěji zvědavost a obdiv, a vždy mimořádný sentiment. Zdá se, že ze všech různých forem vlády, které na světě převažují, napsal historik Edward Gibbon, představuje dědičná monarchie nejvhodnější prostor pro zesměšnění. Toto jsou paradoxy, které chce Peter Morgan řešit v The Crown. Drama se točí kolem dvou skutečných osob, Alžběty Vinzorské a Filipa Mautbetna a mimořádného celoživotního dobrodružství, které začaly ruku v ruce. Je to dramatizace 70 let trvajícího vztahu, milostného příběhu, který je jednoduchý a zároveň velmi komplikovaný. Proto první epizoda seriálu nezačíná ani nástupem královny Alžbity II na trůn v únoru 1952, ani její formální korunovací v červnu následujícího roku, jakkoliv významnými mezníky pro konstituci obě události byly. Poprvé potkáváme Alžbětu o pět let dříve v předvečer její svatby s Filipem. Ve skutečnosti si ani jeden z nich není zcela jist, kdy a kde přesně se poprvé setkali. Ale naprosto přesně si vybavují, kdy si jeden druhého skutečně všimli. Možná jsme se setkali už předtím, napsala princezna Alžbeta v roce 1947 jako odpověď na otázku dvorního korespondenta, při příležitosti korunovace Jiřího 6. v květnu 1937, či na svatbě vévodkyně z Kentu v listopadu 1934. Alžbeta i Filip byli oba přímí potomci evropských královských rodin. Tato šlechta se za oslnivé a tíživé atmosféry 19. století při obdobných příležitostech stále ještě scházela. Ale pamatují si, že jsem se s Filipem setkala, napsala Alžběta a silně podtrhla slovo pamatuji v Královské námořní akademii v Dartmasu v červenci 1939, těsně před začátkem války. Jejich setkání bylo zprostředkováno bratrancem krále Jiřího VI. Lordem Louisem Dicky Mautbetnem. Ten stejně jako král studoval v Dartmasu jako námořní kadet. Osud Mautbetnů byl propojen s osudem dynastie Windsorů od vlády královny Viktorie. Dicky stejně jako Jiří VI. byl jedním z jejich pravnoučat. Jeho otec Louis byl v době vypuknutí první světové války prvním lordem Admirality. Ale ačkoliv tento starší Louis po 640 letech vlastenecké námořnické služby za zásluhy povýšil na prvního lorda, původem byl Němec. Méně než tři měsíce poté, co začaly projevy nepřátelství, byl postaven mimo službu během honu na čarodějnice proti všemu německému od německých klobás. Pojezevčíky. Vazby mezi rodinami Windsoru a Mautbetnů se provázely ještě těsněji prostřednictvím tohoto mladšího Louise. Ten byl s novým mířím VI v onen smutný večer v prosinci 1936. Tehdy oba muži stáli a sledovali Edwarda VIII., v Česku je znám pod jménem Edward VIII., který chvíli předtím abdikoval, jak se chystá do exilu. Dicky, to je hrozné řekl nový král dojatý k slzám, jak si vzpomíná Mountbatten. Jsem obyčejný námořní důstojník. To je jediné, co umím. Je to velmi zvláštní náhoda, odpověděl Lord Mountbatten. Můj otec mi kdysi vyprávěl, že když zemřel vévoda z Clarence v roce 1892, váš otec, pozdější Jiří V., k němu přišel a řekl téměř totéž, co jste mi nyní řekl vy. Můj otec mu na to odpověděl: Jiří, mílíte se. Neexistuje lepší příprava na to, jak se stát králem, než je trénink u námořnictva. V roce 1939 si tito dva bratranci v Dartmasu s radostí zavzpomínali na svůj námořnický trénink. Mezitím se Alžbeta a Filip, mnohem vzdálenější a mladší bratranec a sestřenice, poznali při kroketu. Filip princ řecký se narodil na ostrově Korfu v červnu 1921. Měl popelavě světlé vlasy, byl urostlý jako viking a v žilách neměl jedinou kapku řecké krve. Byl dán z řecké větve jedné z nejrozvětvenějších novodobých dynastií dánské královské rodiny. Genealogům známá jako šlezvicko holštýnsko sonderburgsko glückburgská dynastie. Vůbec mi nepřipadáš jako nějaký řek, prohlásil Mike Parker, mladý australan, který se později stal jeho blízkým přítelem a soukromým komorníkem. Filip ho potkal, když spolu během války sloužili u námořního konvoje. Jsem z části Dán, Němec a taky Rus, vysvětlil Filip. Mohu přijet do téměř každé země v Evropě a vždycky najdu nějakého příbuzného, který mě ubytuje. Ubytovat opravdu potřeboval. Jeho otec, princ Ondřej, byl vykázán z Řecka v prosinci 1922 během jednoho z častých vzestupů a pádů řecké politiky. Rodina opustila Korfu na britské válečné lodi, přičemž 18-měsíčního Filipa převážili v krabici od pomerančů. Filipova matka byla Alice, krásná, hluchá dcera vnučky královny Viktorie, Viktorie Hesenské. Ta se provdala za Ludvíka Bettenberga, prvního z Mautbetnů a prvního lorda admirality, se kterým bylo špatně zacházeno. Tato směs genofondu královských rodin byla základem Filipova sebevědomí, které předvedl při první schůzce v Dartmasu a to se princezně Alžbětě evidentně zalíbilo. Ona je stydlivá a on ne, vysvětlil jeden z jejich přátel. To je základní dynamika jejich vztahu. On tomu dodává šťávu. Po tomto setkání v roce 1939 a během jeho služby u námořnictva psal Filip Alžbětě v průběhu války tu a tam dopisy způsobem, který později nazval konverzací mezi příbuznými. Jako vždy zlehčoval, že by to mohlo být vnímáno jako jakýkoliv druh romance mezi ním a jeho mladší sestřenicí. Moc jsem o tom nepřemýšlel, řekl později svému oficiálnímu životopisci Bézilu Bétriovi. Příležitostně jsme si dopisovali, ale sestřenice Alžbeta vnímala situaci jinak. Téměř o 20 let později Sir John Wheeler Bennett vydal svůj oficiální životopis jejího otce Jiřího VI. Dílo prověřené a větu po větě zkontrolované samotnou královnou Alžbětou II. Ačkoliv mohlo být od životopisce zvláštní, že si dovolil naznačit poblouznění tak mladé královny, královskou rodinou odsouhlasený verdikt sira Johna o princi Filipovi zněl, on byl ten muž, do kterého se princezna Alžběta na první pohled zamilovala. Stará královna Mary, Alžbětina babička, se o situaci velice zajímala. Pár byl zamilovaný už 18 měsíců, možná dokonce déle, myslím, svěřila se v roce 1944 své dvorní dámě hraběnce z Královna matka měla pro Filipa slabost. Pamatovala si ho jako hezkého chlapečka s krásně modrýma očima, který přišel na čaj, když bydlela v Buckinghamském paláci. Od začátku války byl na jejím cenném seznamu oblíbených příbuzných, které obdarovávala háčkovanými a pletenými šály. Princezna matka královna Elizabeth si nebyla tak jistá. Bývala by uvítala více zdrženlivosti, která by vyvážila Filipovu nadutost. Neměla ráda jeho chování, které se podle jejího názoru příliš odklánilo k přístavu, doleva. Přesně ve stylu jeho strýce Dickyho. Měla pocit, že kvůli válkou způsobené izolaci nebyla její dcera schopná posoudit závažnost tak velkého rozhodnutí. Na víkendy začala do Vinsdoru zvát mladé gardisty s urozeným původem. Budoucí vody z Graftnu a Baklau, Henryho Herberta, Lorda Porchestra a budoucího hraběte z Tito Těto pohlední dědici starobilých rodů měli styl, který byl dle královny pro její dceru vhodnější. Princezna si jejich společnosti užívala. Někteří se později skutečně stali jádrem jejího okruhu známých. Především k ním patřil Henry Herbert Porčí, se kterým se princezna zpřátelila už dříve díky jejich společné lásce ke koním. Ale žádný z královniných prvních devíti, jak blízcí přátelé tuto skupinu potutelně nazývali, neměl Filipovu vitalitu ani entuziasmus. Všichni mluvili o tom, že Filip by mohl být ten pravý. Vzpomíná Edward Ford, později jeden z alžbetiných pomocných osobních tajemníků. Jenže on neprokazoval nesmělou úctivost, ani se nesnažil vlichotit. Vystupoval s veškerou sebedůvěrou námořního důstojníka, který bojoval za správnou věc. Ani v nejmenším se neobával sdělit lordu Salisburymu, vysoce postavenému konzervativci, co si o něm myslí. Salisburyové a šlechtici, kteří se zúčastňují loveckých a střeleckých setkání a združují se kolem krále a královny, ho vůbec neměli rádi, vzpomíná Mike Parker. To platí i o Tomim Laselesovi a dvořanech ze starých časů. Chovají se k němu hrozně. Tento náhlý odpor však jen utvrdil Alžbitu v jejím odhodlání. V létě roku 1946 se Filip na několik týdnů uvolnil z pracovních povinností učitele a připojil se ke každoročním prázdninám královské rodiny ve Skotsku. Podle vyprávění ji právě tam, na malebném místě v kopcích s výhledem na Balmoral, formálně požádal o ruku a ona odpověděla ano. tam měla oslavit 21 let a dle přání svých rodičů se rozhodla se svatbou počkat. Ale věděla, koho miluje a koho chce. Tak nějak to šlo jedno po druhém. Vysvětlil později Filip svému životopisci a odhodlaně zlehčoval romantiku. Tak trochu se to upravilo. Když přišel čas tyto novinky zveřejnit, ke slovu přišla věcnost a praktické kroky. Buckinghamský palác měl v dozvucích války dvě priority. Zemím Impéria chtěl poděkovat za jejich podporu v konfliktu a obnovit královo nalomené zdraví. Tyto dva cíle se šikovně spojily do rodinného výletu do Jižní Afriky, naplánovaného na jaro 1947. Jiří VI. se upnul na představu úniku do prosluněných cizích zemí se svou rodinou, které moc rád říkal naše čtyřka a v této jeho představě nebylo prozetě místo. Dohodli se na kompromisu. Král schválí zasnoubení své dcery, ale musí to zůstat tajemstvím, dokud se rodina nevrátí z cest. V říjnu toho roku se Alžběta a Filip zúčastnili svatby Patricie, dcery lorda Mautbetna ve farním kostele v Ramzí v Hempšíru, kde si udržovali vzájemný odstup. Až se vrátím zpátky, řekla Alžběta dobré přítelkyni své babičky Lady Early, když jí děkovala za předčasný dárek k 21. Nám, oslavíme to a možná budou dvě oslavy. Cesta po Jižní Africe byla pro Alžbětu triumfem, který vyvrcholil dosažením její plnoletosti. Při té příležitosti večer 1. dubna 1947 v rádiu vyjádřila svou oddanost království. Prohlašuji zde především, Zřetelně pronášela svým výrazným mladým hlasem, že celý svůj život, ať bude dlouhý či krátký, věnuji oddané službě vám a velkému britskému společenství národů, ke kterému všichni náležíme. Nebudu však schopna splnit svůj slib, pokud se ke mně nepřipojíte, jak vás nyní žádám. Vím, že vaše podpora bude neomezená. Toto vysílání navrhl Tomi Laseles, přísný a tradicionalistický osobní komorník krále Jiřího VI. Konkrétně jeho zhrnutí cesty bylo pro Alžbitu nejdůležitější. Postupuje nepředstavitelně překvapivě a přitom správně, poznamenal si do svého deníku. Když to bude nezbytné, s talentem zděděným po své matce se postaví všem těm starým otravům nikdy se nebude vyhýbat vyčerpávajícím královským povinnostem. Na dítě jejího věku má obrovskou starost o lidi kolem sebe. Tento ohled na druhé poznamenal si komorník, který sloužil králům Jiřímu V. Edwardu VIII. a Jiřímu VI. Nemluvě o královně matce a zejména okouzlující královně Alžbětě není pro tuto rodinu příliš typický. Princezna Alžběta dosáhla plnoletosti. Byla připravená a bylo to na nejvýš nutné. Když se Jiří VI. vrátil ze své cesty po Jižní Africe v roce 1947, vypadal a cítil se hrozně. Během 12 týdnů mimo domov zhubl 8 kilogramů. Trpěl velice bolestivými křečemi nohou. Jeho asistenti ho nacházeli jak ve studovně kope do stolu a snaží se tak obnovit cirkulaci krve v končetinách. Šlo o známky arteriosklerózy způsobené kouřením a omezení průtoku krve do dolních končetin. Král začínal být stále více popudlivý. K tomu se nyní přidala i naprostá nechuť přijmout skutečnost, že nastal čas, aby se jeho dcera provdala za Filipa. Alžbeta a Filip byli i díky jejich odloučení ještě zamilovanější a odhodlanější než předtím. Na začátku června 1947 napsal Filip své budoucí Tchýni. Připustil, že odsunutí svatby na dobu po návratu z cest po Jižní Africe bylo správné, ale že nyní on a princezna chtějí začít společný život. Alžbita byla pevně rozhodnutá. Na rozdíl od rodičů žádné pochybnosti neměla. Navíc již dosáhla 21 let, takže byla plnoletá a další odklad odmítala akceptovat. Oddaná dcera si tedy dupla a její rodiče tváří v tvář jejímu odhodlání schválili nevyhnutelné. Zná ho už od svých dvanácti let, napsala stále ještě ustraná královna 7. července 1947 velmi tajně, podtrženo černě i červeně, své sestře Meji. Myslím si, že ho má opravdu ráda a já se modlím, aby byla šťastná. O tři dny později vyšlo tajemství najevo. Král a královna s největším potěšením oznamují, stojí na prohlášení z Buckinghamského paláce, zasnoubení své horoucně milované dcery, princezny Alžbity, s poručíkem královského námořnictva Filipem Mautbetnem. Jejich snědku král rád udělil své svolení. Oba mě navštívili po obědě a zářili napsala spokojená královna matka, která věnovala své vnučce nějaké rodinné šperky. Mabel Early byla ohromena tím, jak Filipova obnošená uniforma odrážela válkou vynucené šetření země obyčejný poválečný vzhled. Líbilo se mi, že si pro tuto příležitost nepořídil novou uniformu, jak by to udělala spousta jiných mužů, aby učinili dojem. Práce na monarchii musí být odváděna dobře. Život v poválečné Británii byl těžký. Stále platila válečná omezení v podobě přídělového systému. Oblečení, stejně jako potraviny, bylo možné zakoupit jedině zakupóny z přídělové knihy vydávané vládou. Tato situace vyvolala různé choulostivé otázky: jak velkolepá by nadcházející královská svatba měla být? Pro princeznu Alžbetu to znamenalo nejen sdílet s národem svou radost, ale současně i jeho reptání. Cena a styl královských oslav rozdělovali národ, ačkoliv to byl Enurin Bevan, tlukoucí srdce levého křídla lejbristické strany, který zasadil kontroverzi do kontextu. Dokud máme monarchii, prohlásil, musí odvádět svou práci dobře, to se ukázalo jako celonárodní nepsaná dohoda v době, kdy se blížil 20. listopad 1947 svatební den. Seznam více než 1500 svatebních darů poukázal na mimořádnou štědrost obyčejných občanů. Mnoho žen ušetřilo své přídělové lístky, aby princezně poslali nejkýženější majetek tehdejších žen. Dar 351. Paní David Mudová, pár nylonových punčoch. 352. Slečna Etel Newcombová, kousek staré krajky. 353. Paní E. Klejrůdová, nylonové punčochy. Lidé, kteří si ještě před pár lety zachraňovali holé životy útěkem do protibombových krytů, mohli nyní oslavovat a smát se na ulicích. Byl to pro obyvatele, slovy historika Bena Pimlota, druh vítězné přehlídky svobody. A pro konstituční monarchii také. Láska ke králi a jeho rodině, napsal GM Trevilian v oficiálním programu svatby, dodává radost a dramatičnost do podvědomí každého člověka o politické jednotě a historických tradicích jeho země. Je to druh lidové poezie v této prozaické době. Svadba pomohla rodině urovnat neschody. Byl jsem na tebe tak hrdý a zároveň jsem byl rozechvělý, že tě máme tak blízko sebe na naší dlouhé procházce westminsterským opatstvím, napsal král své dceři po obřadu. Ale když jsem tě předal arcibiskupovi, pocítil jsem, že jsem ztratil něco velmi ceného. Jsem tolik rád, že si napsala a řekla mamince, že si myslíš, že čekání na zasnoubení a dlouhý čas před svatbou vám prospěli. Vidím, že jste s Filipem dokonale šťastní, což je skvělé, ale nezapomeň na nás. To je přání tvého navždy milujícího a oddaného tatínka. Vše odpustila i Alžběta. Drahá maminko, napsala druhý den líbánek, které novomanželé trávili v Broadlands panství Maudbetnu v Hampshireu. Nevím, jak začít tento dopis, nebo co říci, ale vím, že musím nějak napsat to, na co tolik myslím. Jsem přesvědčená, že mám nejlepší matku a otce na světě a doufám jen, že budu schopna vychovat své děti v tak šťastné a láskyplné atmosféře a spravedlnosti, v jaké jsme vyrostli Margaret a já. Štěstí rodiny i národa završilo narození zdravého syna a dědice. Prince Charles se narodil 14. listopadu 1948 a princezna N. o necelé dva roky později. Andílci moji, psala milující babička, nedokáži říci, jak je úžasné je mít doma. Všichni je tolik milujeme. Těší nás více, než dokáži popsat. Tolik vám děkuji za to, že jste nám je svěřili. Důvodem, proč malý princ a princezna pobývali u prarodičů v Royal Lodge ve Windsor Great Park na začátku roku 1951 bylo, že jejich matka byla v zahraničí a užívala si toto krátké období tak jako žádné jiné ve svém životě. V této době se ocitla úplně nejblíže všedním radostem života. Filipova kariéra námořního důstojníka, o které se on i palác domnívali, že by měla pokračovat, ho přivedla do aktivní služby na ostrov Malta ve Středomoří. Alžběta jela s ním. Během tří období, která dohromady dala téměř rok, mohla dělat relativně obyčejné věci. Mohla se opalovat, plavat v moři, řídit své auto a docházet do Tonyho kadeřnického salonu všema každých deset dní na vodovou za šest šilinků. Každou sobotu večer chodili princezna a plukovník na čaj do tanečního sálu v hotelu Poenisia, kde si Filip užíval Duka Ellingtona, zatímco Alžběta energicky tančila sambu. Není divu, že po všech večerech v Balmorelu pár exceloval v Aidsom Reel ve skotském rejdováku. Byli tak uvolnění a svobodní. Přicházeli a odcházeli, jak se jim zlíbilo. Vzpomíná John Dean, Filipův komorník, který Filipa doprovázel na jeho dobrodružstvích na Maltě. Myslím, že to bylo jejich nejšťastnější období. Filip mezi tím dosáhl naplnění své dlouhodobé ambice a stal se kapitánem vlastní lodi. Po několika měsících jako nadporučík na Her Majesty's Ship Checkers torpedoborci třídy C získal velení Her Majesty's Ship McPee fregatě patřící britské středomorské flotile. Dukey, jak se mu za záde říkalo, brzy zapůsobil na svou posádku svými námořnickými dovednostmi, tím, jak zdolával obtížné mělčiny a jak přesně otáčel lodí. Filip vysvětlil svým mužům, aby nepoužívali jeho královské tituly, a ohromil je ještě víc, když se svlékl do pasu při veslování jedné z verlibářských lodí Fregaty. Přihodilo se to, když vedl svou posádku k vítězství během každoroční regaty, kdy McPee vyhrála šest z deseti lodních závodů. V únoru 1951 se Duky a jeho manželka, která byla častou návštěvnicí lodí, dozvěděli, že na pobřeží je naplánována výstavba rodinné čtvrti se školkou a že si budou moci přivést děti a bydlet tam s nimi. Zatím se doma v Londýně zdraví Jiřího VI. stále zhoršovalo. Když zahájil festival Británie na jižním břehu Temže v květnu 1951, 55-letý král vypadal na svůj věk strhaně a musel záhy na to ulehnout na lůžko. Trpěl nemocí, která se projevovala jako silná chřipka. Rentgen ukázal stín na levé plíci. Lékaři jeho stav označili jako pneumonitídu, méně závažnou formu zápalu plic, která by mohla být léčena injekcemi penicilínu. Král byl svědomitý pacient. Dělal si pečlivé poznámky o symptomech, aby pomohl lékařům se svou léčbou. Mimořádně věřil v homeopatické postupy svého milovaného doktora Víra. Pojmenoval dokonce jednoho ze svých dostihových koní Hypericum na památku homeopatického prostředku, který mu Vír předepsal. Avšak jak šly týdny, Panovník zůstával proti své vůli upoután na lůžko, neschopen zbavit se toho brouka, jak tomu říkal, a Alžběta se vrátila z Malty, aby toho léta pomohla s tradičními královskými povinnostmi. Na začátku června přečetla uvítací řeč na banketu na počest návštěvy norského krále Hakona. Potom zastoupila otce na oficiální oslavě jeho narozenin Trooping the Color na Horse Guards Parade. Při přehlídce jela na Winstonovi, kaštanovém Valachovi, na kterém jezdíval král Jiří VI. v předchozích letech. Musela to pro ní být tvrdá zkouška, psala královna Mary Krály, ale během celého ceremoniálu byla absolutně klidná a soustředěná. Bylo opravdu potěšení ji sledovat. Ke konci července se Filip vrátil do Clarence House londýnského rodinného a úřednického sídla, které si on a Alžbita pro sebe nechali renovovat na ulici Mall. Bude dlouho trvat, než je budu chtít zase nosit, řekl lítostivě, když sledoval svého komorníka, jak vybaluje a věší jeho bílé námořnické uniformy. Pár měl na podzim naplánováno cestovat po Kanadě a bylo pravděpodobné, že budou muset zastoupit krále a královnu na dlouhé královské cestě po Keni, Ceylonu, Austrálii a Novém Zélandu, která byla na programu následující rok. Existovala jistá naděje, že zimní měsíce strávené na slunci obnoví královo zdraví, ale on se stále nebyl schopen zbavit kašlem. Další testy v září potvrdili nejhorší obavy lékařů a tak doporučili operaci. Pokud mi to pomůže uzdravit se, tak nemám nic proti, řekl král. Ale ta úzkost z operace. Představa, že půjde do nemocnice, je nezesílila královu přecitlivělost a tak se chirurgové rozhodli vytvořit přesnou kopii hlavního operačního sálu Westminsterské nemocnice uvnitř paláce. Přesunuli nastavitelný operační stůl, kyslíkové a plynové láhve, vysoce intenzivní osvětlení a sterilizační zařízení do místnosti s vysokým stropem v Bull Guest Suite v prvním patře s výhledem na ulici Mall. Aby měl pacient dostatečné ticho a klid, požádali jeho lékaři, aby byl každodenní ceremoniál výměny stráží přesunut z předního nádvoří Buckinghamského paláce k paláci svatého Jakuba. A to jak během operace, tak na dobu několika týdnů následujících po operaci. Královi řekli, že strukturální změny zapříčinili, že bylo třeba odstranit celou jeho levou plíci, a on se raději neptal, o jaké změny šlo. Ale Winston Churchill, který se následující měsíc chystal bojovat ve všeobecných volbách, se zeptal vlastního lékaře Charlesa Morana, proč se královi specialisté vyjadřují v tak vágních termínech. Protože, odpověděl Moran, se chtějí vyhnout hovoru o rakovině. Slovo začínající na R nebylo nikdy zmíněno před králem ani královnou, ani nikým z královské rodiny, ačkoliv při výjimutí levé plíce 23. září chirurgové zjistili, že pravá plíce je již také zasažená. Králi Jiřímu VI. zbývalo pouze pár měsíců života. Během večera, kdy se konala operace stál dav více než pěti tisíc lidí v tiché vigílii před Buckinghamským palácem. Tehdy přijal Harold Nicholson, pisatel deníku telefonát od Vilzna Herise, vydavatele do Spektátor. Žádal ho, aby napsal úmrtní oznámení krále na základě podezření Charlesa Morana. Moran později řekl Vilznovi, že i kdyby se krále nyní uzdravil, bude stěží žít déle než rok. Králi je velmi špatně, zaznamenal Nichols následující den. Nikdo nehovoří o ničem jiném a volby jsou zapomenuty. Ta monarchie je zvláštní. Na počátku října ještě nebyl král dost silný, aby vstal z postele a navštívil schůzy soukromé rady spojeného království. To bylo nezbytné pro potvrzení formalit prorogaci parlamentu před volbami. Proto se 5. října sešla malá delegace soukromé rady za dveřmi jeho ložnice Zatímco předseda rady četl pořad jednání, král Jiří VI. stěžka těžka zamumlal schvaluji, zatímco Lasiles mu podal nezbytné dokumenty na lůžko, aby třesoucí se rukou přidal svůj královský podpis. Jak se ukázalo, těsné vítězství jeho dobrého přítele a spolubojovníka Winstona Churchilla ve volbách 25. října panovníka opětně vyburcovalo. Když Churchill předkládal seznam ministrů, které chtěl jí jmenovat do svého nového kabinetu, Bystré oko Jiřího VI. zaznamenalo, že titul ministra zahraničí byl doplněn slovy místo předseda vlády, což byl Churchillův ústupek jeho druhé ambici. Král tato slova panovačně vyškrtl, protože dle jeho názoru porušovala jeho královskou výsadu vybrat nástupce v případě, že by premiér zemřel anebo rezignoval. Jak šly týdny královo zotavování pokračovalo. 14. listopadu byl dostatečně způsobilý navštívit oslavu třetích narozenin prince Charlese. Zde byl vyfotografován, jak šťastný sedí na pohovce vedle svého vnuka. Předem daná politická posloupnost byla možná tabu, ale královské následnictví vzkvétalo. Toho prosince byl Jiří VI. schopen napsat a předem nahrát svůj každoroční vánoční rozhlasový projev. Poté zamířil i s rodinou do Sendringhemu na tradiční vánoční oslavy. Zdálo se, že se panovník vrátil ke svému sportovnímu jám. Užil si několik aktivních týdnů lovu uprostřed zimy. Avšak když jeho dcera a její manžel vyrazili z Keni poslední den ledna 1952, připraveni zahájit dlouhou jižní pouť, kterou měli za úkol provést král a jeho manželka, přinesl osobní tajemník Alžbety Martin Chertris ve svém kufříku zapečetěné obálky, které obsahovaly návrh prohlášení o nástupu na trůn spolu se zprávami pro obě sněmovny parlamentu. Řád kopačky Winston Churchill v opozici 1945 až 1951. Winston Churchill vstoupil na královskou svatbu 20. listopadu 1947 do Westminsterského opatství s vynikajícím načasováním. Bývalý předseda vlády se opozdil podle jeho přátel pouhá náhoda, podle jeho kritiků úmyslná kalkulace a celá kongregace vstala na pozdrav. Všichni se postavili, informuje kronikář Sir Henry Chips -Chenon. všichni králové a královny. Bylo těžké uvěřit, že je to muž, kterému bričtí voliči sebrali moc před více než dvěma lety. Co pak se Winston nestydí, ptá se Bobety, Markýz ze Salisbury v prvním dílu The Crown. Peter Morgana si představuje, jak mohl hlavní kritik konzervativců vyjádřit své pohrdání. Je nehorázný, zareaguje Anthony Eden, Churchillův nepříliš loajální poručík a formální zástupce ale musíte ho obdivovat.